Čau, já jsem Skrýno Dašera a dneska to bude ukázka mé pyrotechniky na dnešní večer. Dneska je 31.12. a je dneska Silvestr. Jo, je dneska Silvestr. A dneska bych chtěl natočit to video, až to budu odpalovat a takovýhle ty různý krávinky, jak tam třeba buchací kuličky, tak to ne, ale taky ty větší, OK, to ještě tak by se možná nějak dalo, ale to nebude tady v tom videu, to bude jen tak ukázka mé takový zásoby na dnešní večer, prostě petardy a budu to prostě chtít natočit, no, ale snad se to nějak dá dokupy a prostě to vznikne video samotný. Takže užívejte video, dejte like, odběr a čus. Takže už jsme tady a jdeme si ukázat ty moje petardy, jo. První tady máme Apollo, jich tam 20, ale ta 14 je jakože kdybyste ji neviděla, ale jich tam 20 těch rám, co budou vystřelit. Potom máme tady 3x Piráty, který v tom je 50 balení, 50 kusů, po třech, jakože, takže 150. Potom druhý Apollo, to je 20. Potom tady máme Vosu, mega petardu, včelku, čmeláka a bouchací kuličky, těch je tam 50, tak jakože jako v Pirátu, ale dám takovou ránu jako bouchací kulička. Potom tady máme, co tak se jmenuje, Vozembouch, Lucky Man, těch je tam 6, těch raketek a to budou docela pěkný perdy a snad se tam užijem, no. Jinak šťastný na nový rok, vám přeju všem, co se na tohle koukáte, a snad dáte like i odběr. Snad se vám tohle líbilo, já jsem si říkal, že to je v cajk tady to a prostě dejte like na odběr a u dalšího videa z autocrossu. Čus. Mimochodem bude vycházet video z autocrossu 2, nebo já teď to budu stříhat 31. to budu stříhat a vyjde to třeba buď 31. nebo až toho 1. Ale autocross vyjde třeba 2. 3. a proto jsem říkal vlastně u dalšího videa u autocrossu, takže další video bude autocross. Teda pokud nenatočím ty petardy, jak střelím, takže buď to uvidíme u toho střeleního těch petard, nebo u autocrossu, takže jsme to pochopili a A tady ty římanky taky, Vojtí.